Kralupské náměstí je dlouhodobě trnem v oku místním občanům. Lidem se už dlouhá léta jeho současný vzhled nelíbí. Řešení pro novou podobu centra přináší schválená studie, která ale v plánech na revitalizaci města nezahrnuje budovu bývalého hotelu Praha. Ani tato varianta však některé místní občany netěší. Studie počítá s novým, hezkým, velkým náměstím, kde budou parkovací místa, kde bude samozřejmě spousta zeleně, oddychových prostor, prostor pro chodce i pro cyklisty. Této studii není pro bývalý hotel Praha místo. Někteří občané však nechtějí akceptovat záměr studie, který počítá se zbořením budovy. Zahájili tak proti demolici hotelu petiční akci. Ta budova je cenná i po architektonické stránce. Je to jedna z mála staveb, které jsou v Kralupech, které mají nějakou historii, které mají nějakou tvář. Myslíme si, že je škoda prostě takovéhle budovy bourat. Bývalý hotel Praha zasáhla v roce 2002 ničivá povodeň. Od té doby budova chátrá. Majitel ji později prodal, v podstatě po povodních se o ní nestaral. Ta budova je určena k likvidaci, určena k tomu, aby jsme tady měli nové a pěkné centrum města. Pokud by hotel Praha zůstal na místě, tak si myslím, že by práce zastupitelů i města na mnoho let zpátky se vrátila. Iniciátoři petice jsou přesto přesvědčeni, že budova z 30. let minulého století ke Kralupskému náměstí patří. Jejich cílem není prosadit konkrétní využití budovy, ale hovořit o možnostech. Nápady na rekonstrukci přesto mají. Je to budova, která stojí v centru města, je to budova, která dle našeho názoru by měla využití. Je poměrně snadno adaptovatelná za vynaložení nějakých poměrně jako rozumných nákladů, dejme tomu na byty, na kanceláře, například i na budovu základní umělecké školy. Podoba centra města se ale po letech proměnila a jeho součástí je tak nová budova městského úřadu a přestavba Kralupských mlýnů na vědecko-technický park. Bývalý hotel Praha tedy do této nové koncepce centra nezapadá. Ten dům hotelu Praha nemá problém zapadnout do designu města, protože jak je vidět, tak ty objekty jsou tady různorodý. Spíš to nezapadá, bych řekl, do urbanistického konceptu. Jak rychle bude modernizace centra pokračovat, není zatím jasně dané. Vzhledem k ekonomice a k finančním prostředkům není možné tu studii naplnit okamžitě. Není možné to centrum přestavit během 2-3 let a my na tom pracujeme v podstatě už třetí volební období. Mým cílem a úkolem tady je prosazovat vize a verze, o kterých si já, moji spolupracovníci a odborníci myslí, že by to tak být měli. A takovým tím úkolem, který tady u starosty a vedení města je taky, aby s těmi občany ale také hovořili a aby se pokoušeli přesvědčit, že to myslím s tím městem dobře a že nechci konat jen na základě svého vlastního rozumu. Nemyslím si, že všechny přesvědčím, to se asi nestane, ale budu rád, když je alespoň utvrdím v tom nebo přesvědčím o tom, že prostě nepostupuji jenom tak, jak si myslí starosta Holeček, ale že to je i rozhodnutí zastupitelů, protože pochopitelně o tom, jak bude vypadat město, tak to je na rozhodnutí většiny z 21 členů zastupitelstva. A já stále zatím pokračuji v rozhodnutích a v ustanoveních zastupitelstva, jak to bylo před 8, 6, 4, 2 lety a jak se ostatně i zastupitelstvo usneslo na minulém jednání, které proběhlo v minulém týdnu. Předpokládám, že někdy na podzim nebo v zimě bychom po důkladném zhodnocení ty projekty, které už vznikly nově na to centrum města, na to náměstí zveřejnili. Uděláme k tomu pravděpodobně i takové veřejné slyšení pro občany, abychom mohli zodpovědět jejich otázky, jak si vůbec vedení města to centrum a to náměstí představuje. Je to určitě důležité. Znova opakuju, já se tomu nebráním, naopak to vítám, protože názory mnohých občanů se pochopitelně tříbí i naše myšlenky tady na radnici, protože nemáme všichni jenom jeden patent na rozum. Ale znova opakuju, myslím si, že naše názory jsou podloženy opravdu názory odborníků. V současné době, tak jak je hotel Praha dispozičně uspořádaný, tak je dvoulodní, to znamená hlavní loď konstrukční je pro užitné plochy směrem do náměstí, chodbový trakt směrem dozadu do dvora
a to je v tuto chvíli jeho nevýhoda svojí velikostí. To znamená, že pokud přijde nějaký investor, tak aby se mu vrátili jeho investice, tak jsem přesvědčený o tom, že musí dostavovat, za každou cenu musí dostavovat do dvora směrem k pivovaru. A to už bych řekl, že nezapadá do koncepce, schválený koncepce dostavby vlastně toho bloku pivovaru a mlýna.